Se neumíte na dobrý. Ty krása, to jsou to. Jak se řekl, a Luky, že je parkovací robot. To byl experiment. Na biologii máme téma mutace. Mě to zvýšilo inspirace body, no skoro 64. A když máte vysoké ego, to vám bohatě stačí. Systému 0, 0, 1, 0, 1, 0. Neznámá funkce. Výchova. Chcete restartovat děti? Ano. Ne! Možná. To by mi mohlo smazat ten orbit. Rodino, dnes je den důležitý. Přijde inspekce z centrální správy modulu. Jestli zjistí, že máme doma černou kočku bez čipu a dědu bez aktualizace, všechny nás vymažou. Já naposledy aktualizoval v roce 2972. Tehdy bylo všechno lepší. Vzduch byl levnější a roboti měli uši. To bylo přes 142 lety. Jste byl dopinkovač. A my máme kočku, cože? Já nechodoval se jí do školního oběda. Cože? Kde je? No, dal jsem jí do teleportéru, ale trošku jsem ho přepoloval. Já byl kdysi taky kočka. V 97. na Marsu. Všichni mě milovali. Kontrola? Dobrý den, tady integrovaná zpráva. Přišli jsme zkontrolovat stav modulu, počet obyvatel. Tak se to tady Nemá ani kontrolu. Dodržování protokolu 12b a čistotu. Máme všechno v pořádku. Vzduch máme sterilní a děti skoro taky. Definujte skoro. My jsme očkovaní proti nudě. Já navíc velkou odpovědnost. No, Mít kontrola. Nechcete? nabídku přijímám. Nebo přeplašnou Firewall? Jo, nabídku přijímám. Ne. Ty jo, no. Ani systém končen. Starý trik z války. Uložit a ukončit. A falešné ID. Na záloží teleport na Saturn, kdyby něco. A to. Ale skvělý.